Haló, pane. No, tak teď už bych to měl ostrý, že jo? No, no, tak nic, tak pauza! Přijďte si dát do kavárny seminář o focení, nebo divadelní představení, koncert, filmový workshop a mnoho dalšího. Od 3. října do 1. listopadu ve vybraných kavárnách Festival kavárny naživo. Více informací na www.kavarnynaživo.cz. Tak se připravíme, budeme fotit.